Dobrý den. Zdravím vás z Babic u Rosic, malebné vesničky, obklopené lesy a krásnou přírodou. Dnes vám chci představit rodinný dům v rekonstrukci s možností půdní ve stavby. Pojďte se mnou na něho podívat. Láká vás dotvořit si bydlení podle svých představ, v klidu a v přírodě a přitom stále kousíček od Brna? Pak mě neváhejte kontaktovat, rád vám dům osobně ukážu.